V Chlebičově se pravidelně schází seniori. Tentokrát se sešli v době předvánoční. Součástí tohoto setkání byla i mikulášská nadílka. V prostorách kulturního domu všechny přítomné přivítal místní starosta. Členky místního klubu seniorů si zde navíc připravili i představení. V tom se inspirovali známou pohádkou Mrazík. Ta pobavila všechny přítomné. Pro seniory bylo nachystáno i bohaté občerstvení. Dostávají kávu nebo čaj a pak nějaký chlebiček, zákusek, no a kapku nějaké, té štamprlky nějakého toho alkoholu. Místo zde však bylo i pro přání oslavencům. A já vám taky přeji hodně zdraví, štěstí a požívání. Užij si s dárkem hodně radosti, vím, že máš smysl pro blbosti. Vezmi si kus, jak velký chceš, z tohoto dortu, hurá! Nikdy nestoupneš. Poté si všichni společně zaspívali s doprovodem harmoniky. Seniorky si připravili nějaké scénky, takže já bych chtěl poděkovat výboru seniorů v čele s paní Poštulkovou, že nám to tady tak pěkně organizují a jak víte sami po sále je tady velká účast. Chlebičová, Dajeníková.